Decentně hedonistická cesta za průzračným černým jezerem. Neodolatelná chuť mandragonie, čili papriček, plivníku a údajně skleníkových plynů. Inspirace Petr Stančík, stejnojmenný román. Takhle zní anotace hry Nulorožec, kterou v říjnu divadlo Kámen uvedlo již po čtvrté a o které si budeme povídat v dnešním podcastu divadla Kámen s režisérem Petrem Odemacháčkem. Dobrý večer. Nebo ráno, nebo poledne. Tak hru hrajeme už téměř půl roku a přináší oproti posledním hrám, které byly též inspirovány romány, trošku jiné postupy. Jaké bys vypíchnul takhle na začátek? No já nevím. Liší se minimálně tím, že neobsahuje intermeca, to znamená, že nezveme každý večer jiného hosta, který nám do těch her vstupuje. Tady je to prostě kompaktní útvar bez toho hosta, hrají to jenom čtyři herci. Tak třeba tím se liší. Potom se liší možná i tím, že jdeme ještě o něco dál ke hranici nějakého literárního večera, už mám pocit, že těch hraných, vyloženě divadelních, úseků je tam poměrně sice dost pořád, ale je tam ještě víc takových těch čtených anebo i třeba normálně z paměti říkaných, ale úseků převzatých přesně z té knihy, tak možná, že tím se to trochu také liší, že vlastně jsme blíž té knize na té jazykové rovině. A jinak nevím, no, jinak to zas tak možná úplně odlišné není. Ať jsme se na tuhle otázku nepřipravili, tak asi jsou to i pro mě ty dvě věci, které bych řekl jako největší odlišnosti a právě bych se jim teďka chvilku rád věnoval. Právě jak jsi říkal, je to po dlouhý době hra, kde nemáme intermeza, což pro mě jako diváka rozhodně vytváří nějakým způsobem ucelenější dojem z té hry, než z našich minulejších her. Vlastně v tom cítím nějaký jako větší estetický celek. Dává ti to smysl takhle? Dává určitě, tak ta intermeza, protože to právě dělá po každé jiný umělec nebo filozof nebo prostě jiná osoba, která se na to většinou ani nepřipravuje na nějaké zkoušce, nějak to nekoordinujeme, no tak je jasné, že tam vnášejí prostě svoji estetiku a svoje momentální naladění. A tím pádem rozbíjejí vlastně tu naši estetiku. To není špatné, že jo. My se potom zase k té naši vracíme, je to prostě dialog různých postupů a způsobů projevu. Ale je také dobré si občas udělat hru, kde je ta estetika jako předem nacvičená, kde má prostě nějakou pevnou koncepci a kde se to ničím nenarušuje. Takže to jsme si teď udělali. Ostatně o intermezech jsme mluvili i v minulém dílu podcastu, takže si můžete do detailu poslechnout i ten. No a jak se teda pracuje tady s touhletou konkrétní knihou Nulorožec? No tak Nulorožec, já to takhle zkusím ukázat. Je to taková jako, vypadá to jako skromný obal, ale ve skutečnosti není skromný. Když se tím budete listovat, tak zjistíte, že je tam několik takových jako zajímavých skrytých grafických prvků. A já teda mám Petra Stančíka jako jednoho z velice oblíbených autorů současných českých. A on napsal v minulosti už v posledních letech několik vynikajících knih. Určitě například znáte Mlýn na mrtvoli, nebo jste o tom aspoň slyšeli. Ale spoustu dalších, nebo několik dalších. A já jsem, když se mi dostala do ruky tahle ta kniha Nulorožec, tak jsem úplně zajásal z několika důvodů. Za prvé, ty ostatní knihy jsou tlustší. A i když jsou prostě vynikající a mě baví prostě celou dobu, tak ta významová i estetická stránka není tak dokonale skondenzovaná do kratšího celku. Tady Nulorožec je vlastně kratší, když se na to podívám, je to nějakých 200 stran jenom. A
Myslím, že Petr Stančík měl nějakou neuvěřitelnou inspiraci, samozřejmě podpořenou tím, že má bohaté zkušenosti celoživotní s psaním jak prozy, tak poezie. To je taky důležité, že poezie je svým způsobem úplně jako skondenzovaný text do nějaké jedné stránky nebo do pár frází. Ale tady to není poezie, je to proza, ale má jako klady poezie a zároveň prozy. Je dějová, je tam mnoho dějových linií a motivů, ale zároveň je vrcholně estetická. Myslím, že je to úplná perla mezi knihami, co vyšly no, kdykoliv vlastně. Co si můžeme představit pod pojmem, že kniha je estetická? No tak, když to člověk čte, tak vlastně prožívá estetickou libost, podobnou jako když třeba poslouchá hudební skladbu, která se mu líbí a která je zrovna povedená a na kterou má zrovna náladu. Tak tohle je vlastně od začátku do konce jako rozkoš číst. I třeba ty pasáže, kde motivicky to člověka až tak nechytá, tak je to prostě krásně napsaný. Je to teda věc, kterou se snažíš předávat i do téhle hry? Třeba na rozdíl oproti minulým hrám, kde to nebyla priorita? Určitě jo. Ono teda svým způsobem do všech her se snažím přenést to, co považuji za estetiku té knihy, toho textu. Ale samozřejmě jsou knihy, které jsou psané civilnějším jazykem, méně, je to méně poezie a víc román. To byla třeba Dešťová hůl nebo právě Můj bratr Mesiáš. A tam se sice člověk snaží prostě trefit tu poetiku toho textu, nejenom jak si toho prostředí a těch příběhů, ale prostě i to, jak ten autor píše. Ale máš pravdu, že to asi není tak jako zásadní. Tady u toho Nulorožce to pro mě zásadní bylo a zároveň jsem i věděl, že se mi to ani nemůže úplně podařit, protože ta kniha je prostě tak, to je takový stupeň dokonalosti, že dělat ji je vlastně svým způsobem trochu drzost. Ale zároveň by byla škoda ji neudělat, protože když už člověka osloví, tak prostě se do ní musí nějakým způsobem pustit, nějaký jako použít, a i když prostě ta inscenace je potom jenom nějakým odleskem té knihy, tak prostě zajímavá být může a prostě tenhle text provokuje ke zpracování. Já jsem rád, že jsi to takhle vlastně jako konkretizoval, protože tím jsem myslel tu svoji prvotní odpověď, že mi tahle ta hra připadá jiná právě v tom, že je estetičtější. Takže jsme se teďka dostali k tomu, že je to vlastně odpovídající té knize, kterou to zpracovává. No, ale zase bych nerad, aby to vyznělo nějak, jakože, že je to něco abstraktního. Ani ta kniha vlastně, právě zdůrazňuju, že tam je spousta příběhů krásně propletených, provázaných, krásně jako s obloukem vrací se něco, co bylo na začátku, člověk už to skoro zapomněl, teďka se tam vrací. Prostě je to dokonalá kompozice. No a o něco podobného jsme se snažili i v té hře. Samozřejmě ve hře nemůže být prostě 100 motivů jako v knize, ale prostě snažil jsem se i o tu propojenost a o dějovost vlastně. Ta estetika a dějovost, to je prostě ideální, když se to složí dohromady. Často se to nedaří. Často prostě člověk buď uteče jako tím poetickým, abstraktnějším směrem, nebo tím dějovým a významovým směrem. Já jsem se tady snažil, aby to bylo nějak oboje dohromady. Zatím podle těch 4 představení to vypadá, že se to celkem podařilo. Je pravda, že tohle jako hodně vidět v té hře, že je tam hodně příběhů najednou. Dokonce i někteří diváci jako byli překvapení, že nejsou zvyklí u divadla Kámen, že by tam bylo tolik příběhu. Ale estetice to neubírá. No. Ono těch hodně příběhů vidíme i na docela klasické formě divadla Kámen, která pracuje s tím, že herci nemají jenom jednu danou postavu, ale mají jich danej víc. Tak tady máme 3 hlavní herečky, které asi by se dalo docela jasně říct, že jaká je jejich hlavní postava. Tak se tam i na začátku představují v té hře. Ale potom během toho se dostávají i do jiných rolí, dokonce i do mužských rolí chvílema.
Mm-hmm. No, je to vlastně koncipovaný jako takový trochu herecký koncert tří hereček. A nutno říct, že když jsem to psal, tak jsem si nebyl jistý, jestli se to dá uhrát. A teď vlastně mám docela radost, že holky to pojali, každá po svým, a každá je trochu jiná, každá vlastně rozvíjí tu svoji základní postavu, o které jsi mluvil, a která je skutečně jenom základní, ale není to vlastně ta nejdůležitější. Jo? Je to jakýsi ukotvení. Ona vlastně ani možná není jako zajímavá příběhově moc, ta základní postava. No, ta vlastně, no, tak doplňkově, na konci se to trošku zúročuje, ale jsou tam další postavy, které ty lidi hrajou, které ty holky hrajou a ve kterých se střídají vlastně. To znamená, jednu postavu hraje nejdřív jedna, pak druhá, pak třetí, a takhle se to různě mele a střídá. Ty postavy jsou zhruba tři, ty důležitý, a možná tam jsou nějaký takový epizodní. No a mně se hrozně líbí, jak to pojali. Občas mi na zkouškách připadalo, že třeba v té první půlce, kde právě představujou charismatického více než stoletého generála s doutníkem a s pistolí, tak jsem si myslel, že přehrávají na zkouškách. Docela jsem se je snažil mírnit, ale pak se ukázalo, že vlastně, když to dotáhnou do určitého stupně a překročí určitý stupeň, tak je to najednou vlastně vynikající, že se do toho jako dostanou, do té polohy. Tak to je třeba novinka docela v divadle Kámen. Tam často opravdu už se tak jmenujeme Kámen, že nechceme přehánět výrazovost, ale tady zrovna minimálně v téhle té mužské roli těch žen se to hodí a myslím, že se to daří. Možná i v té další roli té ekologické guruině se to taky poměrně hodí vymodelovat si to, trošku si to přehrát. No, zajímavá metoda je i to, že právě všechny tři hrajou tu samou postavu postupně. Mm-hmm. To znamená, že se na každou tu postavu můžeme podívat ze třech různých úhlů nějakým způsobem. Mm-hmm. No, to je vlastně ten... Já teda, když mluvím o záměru, tak to trochu přeháním, že jo? Já vlastně píšu relativně intuitivně. No, ale zároveň prostě určitý techniky už se tam člověku dostanou právě třeba z těch minulých inscenací. A tady já si myslím, že je skvělý, když postava, která v knize nebo v té hře je napsaná tak, že se téměř jako nedá zahrát. Je prostě tak všestranná, tak dokonalá nebo tak hluboká, že jeden člověk nedokáže zahrát, tak je vlastně dobré tam dát dvě, tři herečky nebo klidně herce. Právě ona se nějak, jako ta postava pak vyloupne jako určitý konglomerát těch hereček a zároveň tam vlastně jakoby ani úplně není, jo. Takže si ji můžeme hodně domyslet. Takže to jsem tady se dopustil, tady té techniky právě u těch výrazných postav z té knihy, což je ta ekologická guruině, potom je to ta jako představitelka, řekněme, dokonalého informačního systému nebo tak, a potom je to vlastně ten generál, ten starý, prostě naprosto životem totálně zkušený generál. No a mimochodem jsem měl taky, udělal jsem dokonce pokus napsat tu hru bez čtvrté postavy, což je jakýsi detektiv, který tam řeší kriminální případ a zároveň existenciální otázky samozřejmě. A to je vlastně ústřední postava té knihy. A tuhle postavu v této hře stvárňuješ ty, jako čtvrtý herec. Hraju to já, ano, protože jsem neodolal a chtěl jsem si to zahrát právě s těma
třema herečkama. A taky ono to bylo trošku časově náročné, to nastudování, takže si neumím představit, že bychom tam ještě zahrnuli dalšího herce. Takže prostě shodou šťastných okolností to hraju já. Já jsem prostě, když jsem jenom se vrátím zpátky, když jsem to napsal jako bez té postavy, že se o ní jenom mluvilo a při chvíle mají hrály ty herečky, tak přece jenom tam nějak chybělo, tak jako určitá masitost, určitá jako hmatatelnost. Takže bylo by to právě ten útěk do té abstrakce, si myslím. Takže potom jsem to napsal jinak, už s tou postavou, ale pořád tak nějak trvám na tom, že ta postava je taková spíš jako doplňková. Ona je sice ústřední v té knize, je ústřední v té hře nějakým způsobem, pořád se tam o ní jako mluví, všechno se kolem ní motá. Po příběhově je to rozhodně hlavní postava. Příběhově. Ale vlastně pracujeme s příběhem spíš těch ostatních. No, no a ten rozebíráme dopodrobna. Vlastně nemá tam ani extra prostoru ta postava a vlastně ani jako hereckých možností. Je to vlastně nejobyčejnější taková civilní věc, civilní role. Což mi vyhovuje, protože já tam tak můžu jenom, když to přeženu, tak jenom jako chodit a holky to jako udělají, herečky to jako zahrajou za mě. Tak to je zajímavý koncept, protože to znamená, že tam máme tři postavy jako hereček, potom jednu hlavní postavu tvojí, a potom tři nevyřčený, nebo teda vyřčený, ale ne, neviditelný, jenom nějakým způsobem zahraný další postavy, které tvoří ten příběh. No tak oni jsou viditelní, že jo? Ty herečky se do nich vyloženě převtělujou. Tak a není to o tom, že by se převlíkali. No, no to ne, to ne. To samozřejmě ne, to nechceme používat tuhle techniku, i když, a zase je to rarita v divadle Kámen, pro tu environmentální aktivistku jsme použili teda to, že nosí klobouk, aby teda, protože těch postav už je tam hodně, tak tady jsme použili ten jednoduchý znak. Tady to máme. A zase ta ISIS, která představuje ten informační systém, tak vlastně zase má její znak, zase je, že sedí vlastně pořád na jednom takovým nepříliš osvětleným a prostě místě. Takže nějaký znaky jsme tam použili, není to úplně libovolný, protože nechceme, aby se lidi ztratili. Což jsme ostatně v některých hrách se i snažili. A tady to teda jako zase utváří estetiku to, že vlastně pracujeme s abstrakcí jinak. No, pracujeme s tím jinak, ale vlastně odpovídá trendu kamenných her posledních let, že nějak, když to začneme dělat, tak se zamyslíme, jak pomoci divákům, kteří, řekněme, nejsou úplně vyhranění tím naším směrem, jak jim pomoci v té orientaci. Tak to je hra Nulorožec, kterou budeme reprízovat teďka ve zbytku podzimu i v zimě a na jaře v divadle Kámen. Doufáme, že vás to zaujalo a pokud chcete víc prozkoumat tady ty abstraktní, ale zároveň konkrétní stvárnění postav příběhu Nulorožce, tak vás rádi uvidíme. Já bych jenom dodal, že když byste se sem chystali jít, tak je vlastně na úvaze, jestli si nepřečíst tu knihu. Pomůže vám to právě v orientaci a v takovém ucelení těch motivů, které se v té hře objevují. Prostě za tu hodinu 15 té hry se nedá prostě jakoby přečíst celá kniha. Zároveň vás to samozřejmě může ochudit o nějakou vaši vlastní imaginaci. Je to prostě jako vždycky, buď si přečíst, nebo nepřečíst ten podklad. Je to vlastně podobný, jako když jdete na film podle knihy, a nebo naopak. Nejdřív na film a pak knihu. Tak, zhruba tak. Takže se budeme těšit na Nulorožci nebo jiných představeních divadla Kámen. Tak hezké ráno, nebo večer, nebo odpoledne.